Krásný dobrý den, vážení diváci. Jak rozhodla režie, tento díl budu provádět já, Šárka Šarotice Sladková, s... Marečkem Mipérem, dík to je jasný. Přesně. Tak, co nás dneska čeká, Šárko, prozraď. Uvaříme si Sladu Jablečnou a jejím hostem. Zhodnotíme chyby ve filmu, který je typicky letní a vtipný. Piráti z Karibiku na vlnách podivná. Jo. A nakonec vám poodhalíme zákulisí našeho pořadu. Na to si ale budete muset počkat, takže těšte se, začíná knihovna o světě. Ahoj vám ve studiu. Dnes mám takový speciální díl. Mám tady hosta. Na to je někdo známej. No, právě na můj inzerát se chytil takový známý kritik. Zdeněk Ego Podohrášek. Ouč, to ne. No, tak to bude peklo. Už se, tak začíná, pořád vaří vedle mě, ale... Dobrý den, Zdeňku. Říkejte mi kurva pane Zdeňku. Nebo pane Ego, vole. Nebo ještě pane Polo... Ne. Pane Polohrášku, ne, to je buď zadanský. Nevíte, co nejlepší bude, když mi budete říkat šéfe. Jasný do prdele! Ano. Jasný do prdele! Ano, šéfe. Tak co, už začnete vařit? Jo, tak začneme tím, co budeme potřebovat. No prosím. Ha, snad začnu nejdřív tím, co vůbec budu vařit, ne, vole? No, já si to vždycky... Co jako? Necháváte na konec jako? Ano, šéfe. No prosím, vole, fakt už. Tak, uvaříme si jednoduchou bramborovou kaši se sekanou. Jo, jednoduchou. Jsem zvědavý, jestli to zvládnete, vole. No tak, začneme už, co budeme potřebovat nám na to celý den, celý zasraný den. Tak, budeme potřebovat brambory. Sekanou, třeba kupovanou, hrnec, mléko, prkínko, nůž, já mu říkám drtič, a škrabku. No a potom si k tomu uvaříme kafe. Začneme tím, že si poškrábám na brambory. Tak. Já si tady vezmu tašku. Teď dělám bordel. Tak, a teďka začneme brambory krájet. Zdobu.
krájel, tak se předveďte. Do hrnce, na sporák. Pojďme. On to tady padá, nebo co je to? No to, no, no. No výborně. Ne, to normální mě. Kuchyň. Mhm. Tady máte mokro. To se vám líbí takhle? Žau! Dáme pozor? To si taky zapíšu. Nemám kam, ale nebojte se. Čekáte, že dostanete samolepku? Když se tam nedala ani vodu do těch probor? Vodu! Aha. Tak, brambory se nám vaří a my mezi tím nakrájíme sekanou. Oni mi to v krámě prodali takhle v celku, já to nechápu. To asi musíme nakrájet, aby z toho fakt byla sekaná. A jedeme, jo? A co to? Z toho děláte sekanou! No, to má být sekaná. Opravdu. Krájíme na plátky. Tohle už nenakrájím. Lehonce. Podívejte, jak to jde. Ten bordel tady, to si uklidíte, ne? Ano, šéfe. Jdeme na to. Pro lepší výrazy. Není to bramborová kaše, nýbrž bramborové pyré, jo, ale... Tak. To nějak předsedíme. Teda, nevím. Snad není pravda tohle. Dobrý. Co? Dobrý. Prosím. Dobrý, šéfe. No, tak nic, nic. Vážení diváci, spíš než ne. Sundejte to. Spíš než na bramborové pyré, to vidím na brambory šťouchané, jo? Tak. To je strašný v této kuchyni pracovat, vám se to takhle líbí? Já už jsem si zvykla. Jste si zvykla? No. To je něco strašného tohle. Dáme sekanou. Šiši. Dáme si tak asi šéfu? Ne. Vínko. Já nemám. Aha, no tak to je pro dnešek všecko.
jistě vše. Tak... Nechte si chutnat. Ale... Jaký šéfe, ty vole! Natáčení skončilo, mi říkej normálně. Půl hrášku. Tak, ještě jednou. Následují mé chyby ve filmech. Jak jsem vám už prozradil, jedná se o letní dobrodružnou akční komedii s Johnnym Deppem, Geoffrey Rushem, Penelope Cruz a dalšíma pirátama na vlnách podivna. Tady to je. Ducháček to zavíjí, ducháček všechno zavíjí. Jestli si ten fotbal nevybojuje. Zvědete se, že vás takhle obtěžuju, ale já jsem viděl v televizi. Když Jack vysadí Angeliku na konci dílu na ostrov, tak vždy při záběru na Jacka má Angelika vlasy z tváře a vždycky při záběru na Angeliku má vlasy do obličeje. Poklad! Vím o truhle plné klenotů! Klenotů, co ti dají moc vládnout větru a moři! Zase kecáš! Počkej! Já čekám dítě! Ve scéně, kdy je Jack Sparrow a Hector Barbossa zatknut, jsou spolu přivázáni k palmě. Jack po chvíli leze nahoru a stále je svázán lanem. V dalším záběru je na úplném vrcholu palmy a lano má okolo sebe. Je ale nemožné, aby se takto svázán dostal přes korunu palmy až na vrchol. Vida. Logická chyba. Jak je možné, že se do jeskyně s pramenem dostali Barbossa s posádkou a Španělé, když neměli kalichy? A jestliže byla i jiná cesta, proč ty kalichy celý film všichni hledali? Ty jsi ho sem přived? Proč bych to dělal? Edwarde Teach! Za zločiny spáchané na moři, z pravomoci, jež mi svěřilo jeho veličenstvo král, a s notnou dávkou zadosti učinění vás tímto beru neprodleně do vazby a prohlašuji vás za svého vězně. Děku! Ve chvíli, kdy Španělé svrhnou na fontánu mládí kamenný smouk, neteče v ní voda. Barbossova posádka si všimne trojice španělských šlachetnic až po upozornění pana Gibse. Jde o nesmysl, jelikož hlídky v koši či na můstku by na vzdálenost, kdy lze okem rozpoznat výsostné znaky nepřátel, trojici lodí už dávno zaznamenali. A i v případě, že ne, by si španělské hlídky jistě všimly Barbossova plavidla. Ani o nás nezavadil pohledem. U soudu si soudce zjednává klid bušením kladívkem nebo chcete-li paličkou. To se ale nikdy ve Velké Británii u soudu nepoužívalo. Jeho funkci zde plnil zvoneček. Neprodleně zařiďte převoz odsouzeného do londýnského Tauru. Můžete vést expedici. Promiňte, pane králíku. Vy mi tedy zajistíte loď? A posádku? A kapitána. Geoffrey Rush jako Hector Barbossa je ve službách krále Jiřího II., který vládl v letech 1727 až 1760. Avšak vlajka, která vlaje na jeho lodi, je vlajka, která byla zavedena teprve v roce 1801, kdy se součástí Spojeného království stalo Irsko. Omluvte mou drzost, ale proč není ten muž v okovech? Neprodleně mu je nasaďte. Uvnitř mého paláce? Hloupost. Hektore, je milé vidět, že si bratr pirát tolik polepšil. Pirát ne, privatýr. A jak jsme vám tady na začátku slibovali, tak vám poodhalíme naše zákulisí. No, my vám tímto děkujeme, jestli nás sledovali.
až do konce týhletý sedmý epizody. A tímhle se s vámi vlastně i loučíme, tak sledujte nás dál, no. Ahoj. Čau. Prdel? Co? Jdi tě hezky. Za 5 minut začínáme. No dobrý. Hele, chci kostým připravit, no. Vlasy nagelovat, nalakovat, nějaký pití, sakra, dělá tady vůbec někdo svoji práci. Všechno dělat sám. To je teplý jak sanky, ty vole. Mikrák, mám to nazvučený. Prdele, nestíhám, nestíhám, kde je Karolína? To už je dávno v maskerní. To nemůže nazvučit. Boná sakra. Já všechno sám, ty vole, neumí chodit včas. A za tohle už, ty vole. Ježiši. Vítám vlastně. A Málko, prosím tě, podáš mi mikrofon, abych to mohla natočit. Ježiš, to trošku nepřehnali. Ne, ona se to prostě na té kameře ztratí. Když jim ten mikrofon. Tak co, ready? Nepotřebuješ ještě něco? Ne, jenom prosím tě, kdy tak přijde na scénu ta šarotice? To by mohla vidět ta Málka. Spat. A Málko, prosím tě, kdy jde na scénu ta šaratice? Jo, počkej, tady nemáš někdo rozpítal vůbec, že jo, tadyhle, hele, kdy je tady? Šaratice, blablabla, v úterý. Jo, tak děkuju moc. Ještě něco potřebuješ, mrde? Ne, v pohodě. Děkuju, tak zatím ahoj. Tak se hlavně rychle připravte, ať to máme za sebou. Jo. No. Na scénu! Jo, už běžím. Tady se kurva nedělá nebo co? Věřím. Spoj. Jdeš blíž. Opatrně. Hele, hlavně mi nezraň herce, jo? Za tohle nemám tak dost dobrý honorář. Hele jo, nestěžuj se. Dobrý, pojď. Dobrý. Co to je? Šup. Tak jo. Můžeme? Takže. Kamera, klapka a akce. Tak, dobrý den, vítáme vás u 8. epizody. Já jsem Hermína... Stop! Sakra, musíš říct, vítáme vás u 8. epizody pořadu Knihovna o světě, jasný? Jo. Takže, klapka, kamera, akce. Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u 8. epizody v našem pořadu Knihovna o světě. Krásný dobrý den. Já jsem Hermína Tenká. A já jsem Ula Kankán. Tak ahoj, já jsem Aleš Kajzner. K tomuto pořadu jsem vlastně nejenom jako herec, moderátor, ale taky jako scénárista vlastně celý tohle byl můj nápad. Založili jsme to se ségrou, strašně mě tato mediální tvorba baví, snad se i vám líbí. Několik lidí nám s tím pomáhá, je to úplně úžasný, užíváme si to, tak si to užívejte potom i vy na tom YouTubečku. Ahoj, já jsem Karolína Kajznerová.
Já se spíš věnuju těm bráchovým pořadům a dramaťáku ve škole. Doufám, že se na to bude líbit a dovolíte mi v tom pokračovat. Jednou doufám, že se snad tomuhle povolání budu i věnovat. Halo, super. Dneska je to dotočený. Tak se mějte a uvidíme se na příštím natáčení, jo? Jo, jasný, tak jo, hele, díky. Nejvyšší čas? Hlavně přijď včas, jo? Pokusím se. Ne. Víš, jak já rád kibicuju, jo? No. Ami! Čau, čau! Zdarec! Já jsem si to ještě nechal, tu. Nedvě. Mám tě spíš domů? To je dobrý, já to dojdu, potřebuji hubnout. Nepotřebuješ. Všichni pryč. Já můžu zasažovat to, jestli někdo uvidí, že mi řekla, že budu hubnout. Sjadu na to, já jsem zítra. Ano. Ještě jednou, protože on jenku zakašlal. To se ruší. Jo, to se mi začalo. To nevadí, až teď začneme, jo? Teď jsme začali. Tak. Bylo jednoducho. Jsem zvědavý, jestli to zvládne. Joj! Jsem si ho kamerou a já tam mám nohu. Znova, jako je... Stop!